já mám vlastně tet. Tak abych to nepoplet. Tetu Bětu, tetu Květu, tetu Fanču, tetu Manču, tetu Stáňu, tetu Táňu, tetu Vandu, tetu Žandu, tetu Báru, tetu Sáru, tetu Dášu, tetu Mášu, tetu Katku, tetu Zlatku, tyjo. Tetu Irču, tetu Mirču, tetu Božku, tetu Jošku, tetu Hanu, tetu Danu, tetu Kitu, tetu Zitu, tetu Zuzku, tetu Rusku, tetu Zdenu, tetu Lenu. A dál si nespomenu. Měl bych jich ještě víc. Jenže z jedné tety se stal strýc. Díky. Tak tenhle ten nový strýček zachránil mě od tetiček. Dědo? Jo. Děda mi dal muchu lepku. Má lepkavou dlouhou tlapku a to všechno lapá. Popadne i chlapa. Děda tvrdil, že je hravá a ona je masošravá. Chová se jak divé zvíře a to jsem jí v dobré víře nosil mouchy k obědu. Co já to mám za dědu? Co mě zase čeká tady? Mami, tati, já snad umřu hlady. Od rána tu straší, když tu nejsou naši. Špacíruje podo mě. Mlaskal, chroustal, pažral, stejskal a tak podobně. No, jasně, nic cenýho neukradnou, jenom z baští na co padnou. Salám, sýry, vajíčka. Maskal, chroustal, pažral, stejskal. Maskal, chroustal, pažral, stejskal. Maskal, chroustal, pažral, stejskal. A je prázdná lednička. Pak je klid a v domě ticho, jen mě trochu bolí břicho.